过去。Cristina. Vytáhni to, pojď, si nerva! Hop, hop, ak hop, pojď dovolu, pojď! Áno! Čo telo, víc telo, víc se zaber. Pojď, pojď, pomůžeme jí, pomůži, pomůži ti. Dobře. Ano, Markéto. Hezky, Markéta. Odřízni, odřízni, vím. A teď, prej, pojď! Aďo, pojď ven z brány, pojď, neboj se. Pojď, Aďi, nebuď v bráně, pojď. Tak, zapoj se do hry. Tak, to je ono. Tak jste blíž pro balóny. Fido, kačí, Fido, Fido! Pomoč! Káčo, proč se tady... Je to hezký, Káčo, ale nevyšlo to, no. Pojď, ale... Tak, tak, to je ono, každý jednu. Každá jednu, teda. Dobře! To byl nejlepší golman. Pojď, pojď. Torka. Tak, a zpědu. Tak. Můj Jadel. Kačí, kačko, pojď dopředu. Pojď, tady jsem ztracená. Pojď dopředu. Pojď, Adel, pojďte dopředu. Pojď, pojď, ale nepřestávej. Víto. No, třeba by to teď šlo. Teď jsem na to myslel, přesně mě to napadlo. Nelí, nelí, pojď na svoje, nelí. Nelí, ne. Zebranko, Neli, pojďte, sorry, pojďte z zebránu. Dobře, pojďte, pojďte před bránu, Neli, pojď! A co vy, kačí, pojď! Pojď, kačko, pojď, zaberte,